Tady poznámky s věcma, kterými přišly dneska. Další hodně výživný den, ale taky hodně vyčerpávající, takže možná, jestli teď prostě procházíte nějakou významnou separací se svým partnerem duše, tak jste hodně unavený, vyčerpaný z toho. Jsem se právě bavila dneska s mojí kamarádkou Nikol, hodně jsem taky komunikovala se svojí sestrou Panou, dodala mi zase úžasný vlastně ty impulzy, ty hmoty. A um, ještě takto dělejte si to, čemu říkám vědomé pauzy. To znamená, že vy se nezbavujete těchto témat, vy je nezažíráte, nevyhýbáte se jim, už vlastně nesete si v sobě to vědomí toho, ano, vím o těchto lekcích, žádným způsobem se jim nevyhýbám, ale zároveň vnímám na svém těle, že je to celkem vyčerpávající věc a proto dejme tomu na 10 minut nebo na půl hodinky nebo na hodinu, tak jak budete potřebovat, sedněte si na trávu, nechte na sebe svítit slunce a všechny tyto témata, který vám toto partnerství otevírá, prostě odložte, nechte si to jenom prozářit tím sluncem a pak si řekněte, zase se do toho pustím. Jo? No a teď vlastně řízneme do toho, co je tím stěžejním důvodem pro tu separaci, obzvláště pro finální separace před vaším finálním spojením s vaším partnerem duše před Božskou unii. Jo? Mě teď prostě dělá dobře a chci už více tvořit prostě pro lidi, kteří jsou nevím, jak to jinak říct, na podobné úrovni jako já. Protože toto je jako úroveň, kterou si chci držet v zájmu vlastně netočení se, neulpívání v bolesti, protože bolest není ta pravda, strach není ta pravda, lež není ta pravda. Jo? Co je ta pravda? Láska. A proto já nedávám žádné, já vám nepomůžu nasadit vám růžové brýličky, já vám nasadím prostě štíří laser, jo? Říznu do toho vašeho největšího strachu a s láskou ho vyoperuju, ale samozřejmě to spočívá na vaší ochotě a na vašem rozhodnutí, jo? A co je prostě teda tím stěžejním tématem tady každé separace s vaším partnerem duše, ještě takto cítím potřebu říct, pokud jste žena, která je v manželství a máte jakoukoliv formu vztahu s někým, kdo je také v manželství, ano, máte tento paralelní vztah. Uvědomte si, že tady právě spočíváte, jako ulpíváte v té bolesti. Ono to není vůbec o tom, že tento člověk pro vás není a ne, vy žijete v manželství, které je nefunkční, nemáte spolu sex, je to jenom na oko nebo jenom z finančních důvodů, jo, o těchto případech mluvím. Takže tady v těchto případech obzvláště je potřeba tento štíří laser. Moje videa nepodporují v růžových brýlích. A také vám neříkají, jak věci budou, protože to záleží čistě a jenom na vás. Jo, ale co tím chci říct, vlastně
ještě co jsem zjistila, to se mi tak jako otevřelo, že vlastně ty stádia toho partnerství, kterými nazýváme a označujeme je do konkrétních osob, karmický partner, partner duše, dvojplamen, tak toto podle mě jde jako vybračně. Jo? Já dvojplamen považuji jako za ty dva partnery, kteří jsou spolu v té božské unii. Takže to, co vlastně čím jsem se zabývala i v loňském roce a jako právě ve starších videích vlastně vyvázání nejprve tady těchto lidí, kteří jsou na úrovni toho karmického partnera, rovná se převažuje tam bolest. Jo, to je prostě jako vibrace té bolesti. Jasně, my se můžeme bavit o tom, že ano, my se známe a on mi ublížil v tom minulém životě a to je jedno. Jako rozhoduje ta vaše odpovědnost teďkon za to, jak ten vztah vypadá s tímto konkrétním člověkem teď, rovná se, jakým způsobem já si ubližuji. Jo? Eh, takže to je vlastně úroveň, ta karmická úroveň. Jo? Potom, jakmile v sobě začnete podporovat skutečnou sebelásku a přestane vás toto kolečko té bolesti bavit, jo, už prostě si řeknete, mě to nebaví, prostě už se takovýmhle způsobem, co si to tady jako způsobuju, co to jako tady předvádím, nějakou prostě úplnou jako závislostí a že jo. Jo, tak v takovém stavu se vám může objevit ten partner duše. Ale neznamená to, že prostě přijde pan dokonalý a prostě zahrne vás láskou a jako takhle to není. Víte, proč to tak není? Protože my tady na tu lásku vlastně potřebujeme si připravit jako ty kanály v sobě a potřebujeme určitou kapacitu, vlastně i tu kapacitu toho vědomí, ale i našeho těla, aby jsme vlastně tuto lásku dokázali dávat, produkovat, ale také ji dostávat. Proto vlastně probíhají ty separace s vaším partnerem duše. Prostě pracujete na tom už ale spolu, jo? Proto je tam ta provázanost s tím, že vy už toho partnera začínáte integrovat do sebe, kdežto na té karmické úrovni vy ho neustále oddělujete od sebe. On je ženatý, on mi ublížil, nebo on mě podvádí, on má jiný ženský. Jo, vlastně je tam to jako nevědomí, které spočívá v té nevědomosti toho, že on není nikdo venku. Jo, tak dobře, tak to je ta karmická úroveň, zažila jsem si to, proto o tom takto mluvím, jo. No a pak s tím partnerem duše právě už jako máte tu společnou touhu, protože vám pokročilo vědomí. Ale jak vám pokročilo vědomí? Vaší prací a jako navýšením lásky k sobě. Jo, nějakou prostě sérii nějakých vědomých rozhodnutí. Já už si nechci vybírat tu bolest. Já už jdu směrem za tou láskou. Jo? A potom teda po tady té práci, proto říkám, můžete mít krásný vztah a přesto, obzvlášť pokud prostě jste hvězdná duše, jste hypercitlivý empat, prostě vidíte vlastně ve všem ten přesah, že jo, nevidíte jenom tu hmotu, tak prostě směřujete na určitou úroveň partnerství a nespokojíte se už s něčím míň a chcete dojít s tím svým partnerem duše do toho plného spojení na úrovni 5D i 3D, na úrovni toho neviditelného i té hmoty. Protože tak toto je. Toto je božská unie. Jo? Takže prostě minulý rok mým tématem a to, co prostě s několika desítkami žen jsme si prošli, že prostě tyto ženy byly ve vztahu velice bolestivém na úrovni té karmické a nazývali to dvojplamen a vlastně jako spekulovali, no jo, prostě, že jo, je tam spousta jakoby toho teoretického nastudování. Aha,
on je můj dvojplamen a proto ta naše přitažlivost je tak obrovská a proto já si nechávám srát na hlavu a jo, a proto ho tak šíleně miluju. Ale toto není žádná láska. Toto je jenom bolest. Jo? Takže jenom takhle, toto jsem chtěla uvést na pravou míru. No a potom tedy uh, jste se svým partnerem duše, prostě nebudem se tady bavit o tom, že úroveň partnerství duší je, když jste oba zadaní, vy vdaná, on ženatý a máte jako spolu milenecký vztah, to prostě není jako vibračně energeticky možné, abyste navázali to skutečné partnerství duší. Jo? Vlastně vy se držíte tím na úrovni té bolesti. A samozřejmě je tam vyvíjen tlak na vás, že jo, abyste s tím něco udělali. Vy, ne on. Abyste si prostě pořešili to své manželství, jo. Takže skutečné partnerství duší za mě, jak to vidím, prostě moje pravda, nemůže být zahájeno, pokud ta žena žije v nějakém velkém množství lži. Znamená to, je nevěrná, není věrná sama sobě. Jo, tak vlastně zase právě ta vibrační úroveň toho vědomí prostě to nepovolí zahájení tohoto partnerství duší. No takže partnerství duší potom je tedy navázáno tím pádem. Máte i spolu prostě, buď jste byli už jako spolu v tom, čemu můžeme říkat jako klasický vztah, nebo prostě bylo to jako intenzivnější, ne se vidět jednou za měsíc, jo, nemít fyzický kontakt, prostě párkrát, prostě nabíde to nějaké intenzity. Ano? A potom přicházejí ty transformační separace s vaším partnerem duše za účelem toho, abyste se očistili od těch největších strachů a právě tím stěžejním tématem tady každé té separace a potom vlastně to jako graduje, jo, nabírá to obrátek, ty transformace. Tak potom v jedné z těch finálních vlastně je to téma, jaký strach ke mně ještě nosíš. Jako by se ten váš muž ptal, vy se ptáte sami sebe samozřejmě, jo, ale je to jako spolupráce, takže takto. Jaký strach ke mně ještě nosíš? Například tím tématem bylo otázka spolubydlení a vy jako hypercitlivá bytost, žena si prostě uvědomíte, že stále tam máte nějaké strachy spojené vlastně třeba i s tím samotným mužstvím, jo? Že máte pocit, že vás vlastně to, co není to ženské, prostě nějakým způsobem jako semele, nebo že vám to sebere prostor, jo, nebo že jako přijdete vlastně o tuto svoji intuitivnost, že budete muset řešit jenom nějaké ty hmotné záležitosti třeba a takto, jo. No a právě ten největší strach vám vyleze v každé té separaci, ale právě jak potom je to o to intenzivnější, když už jste s tím partnerem duše díl a když už jste si prošli nějaké tyto separace, které nabírají na obrátek, jsou náročnější a náročnější, protože tam vylejzají ty největší strachy, jo, tak ten největší potom, třeba v té poslední separaci, vyleze a finálně se dočišťuje a léčí. Jo? Samozřejmě každou separaci v partnerství duší prožívají oba velice náročně. Je to pro oba těžký. Jo? Pokud máte pocit, že zase prostě je to těžký strašně jenom pro vás, zažíváte strašnou bolest a ten druhej jakože vypadá v pohodě a nebo má jiný ženský a nebo
prostě a jako se na ním díváte tímto způsobem, tak to není váš partner duše. Ještě ne, jo? Protože vy ho příliš oddělujete od sebe, tím pádem vlastně padáte vibračně zase na tu karmickou úroveň té bolesti, jo? A co jsem tak jako zjistila, oni vlastně tyto partneři duše, aby mohli být spolu v té božské unii bez bolesti, jo? Tak oni si právě i díky této separaci uvědomí, že kde se zraňují, kde vlastně ještě je ten trn, takový ten, který prostě jako narazí, jo, ale ona je to vzájemná záležitost. Protože oba mají ty strachy, oba mají ty zranění, jo, a jeho bolí, například když se rozhodl odejít, nebo se tak nějak jako úplně uzavřel do sebe a mm, nekomunikuje, je zase jedno, jakým způsobem se to zhmotňuje. Obecně řečeno, zhmotní se to jako opuštění nebo odmítnutí, jo, tak jako jeho to velice bolí. Toho muže bolí, když ji opouští. Teď nemyslím ten nějaký jednorázový akt toho opuštění. Eh, kdykoliv ho bolí, když ji opouští. Co to vlastně znamená, když on ji opouští? On opouští sám sebe. To znamená, že nezůstává ve své pravdě. Například komukoli o ní a jejich vztahu lže, jo? Nebo jenom nevyslovuje tu pravdu, jo? Nebo prostě zůstává to tam jako nevyslovené. On nemusí vyloženě lhát, ale může tam dojít i k nějaké situaci, kdy je nucen vlastně zalhat tady o té svojí lásce. Takže jeho to velice bolí. A jí, tu ženu, zase bolí, když o něm pochybuje, jo? Když si není jistá tím, že je to on, eh, když se vídá nebo si píše jenom s jinými muži, když se chová tak, jako by byla nezadaná. Toto jsou na takovéhle úrovni partnerství duší těžké zásahy na tu duši. Jo? A, ale toto jejich chování je spuštěno obvykle právě toto se děje na začátku té separace, nebo vlastně je to takovým jejím jeho takové zahájení, zahájení té separace. Je nějaký ten trigger prostě úplně nepodstatný, který spustí největší strach, udělá ten naprosto přesný zásah do toho největšího zranění u obou, jo, a spustí to dětské chování. Protože, že jo, jak nám vznikl tento největší strach? Vznikl nám na základě dětských zranění, takže toto spustí dětské chování. U ní je to nejčastěji úzkost, plynoucí právě z toho opuštění, odmítnutí a u něj je to útěk. Jo? A ta separace slouží k tomu, aby mohlo proběhnout to léčení na obou, ale na každém zvlášť, protože je to skvělá věc, když dostanete tento prostor k tomu, aby se to léčení mohlo dít. Protože kdybyste se míchali v tom guláši prostě tak, by ta transformace a změna té geometrie vašeho vztahu prostě nemohla proběhnout. Jo? A vede to prostě k návratu do důvěry a návratu do lásky. A úkolem té ženy, jako té zodpovědné za tu neviditelnou sféru 5D,
je mít jasno v sobě, tam vede ta separace. Jo, to je její závěr. Jasno v sobě a naprosto přesně vyladěný vztah k němu. A tím předpokladem k tomu je být pravdivá k sobě. Rovná se být věrná. Věrná být sama sobě. Jako, ano, sama sobě, jo, ale zase je to jako provázané, že jo. Takže ona, nejvyšší požadavek na ní, aby byla věrná. Věrná sama sobě, věrná své lásce. A na něj zase nejvyšší požadavek, aby byl pravdivý, aby se neopouštěl. Toto jsou ty nejvyšší požadavky lásky. A vlastně v té božské unii je tam spousta jakoby i hmotných věcí, jo. Tam je to právě, protože je to spojení na úrovni toho neviditelného a té hmoty, tak aby vlastně tento vztah v té božské unii mohl být bez bolesti, tak aby to bylo prostě a jednoduše takový pohodový vztah, který nemusíte řešit na denní bázi, jo, ale zároveň vemte si, jak je to nádherný. Se svojí láskou, jste očištěný od těch největších strachů, jo, máte zahojený prostě tady ty zranění a nemusíte tento vztah řešit. Převládá tam užívání si té lásky, ale nejenom v nějakém úletu, neviditelným, ale skutečným, reálně prožívaným, krásným, láskou naplněným vztahu ve hmotě. Jo? Protože láska se neřeší, že jo? Láska se neřeší, láska se žije. Uh, rovná se dává i přijímá, ale žije se. Prostě láska se žije. Láska se neřeší. A jak my moc řešíme na té karmické úrovni, jak my moc ho řešíme, nebo jsme řešili, je to tak? Partnerství duší potom, obvykle je to tak, že řešíte ty věci právě v těch separacích, jo? Jinak je to krásný vztah, užíváte si sami sebe, spolupracujete, prostě nádhera, ale budou tam přicházet tyto separace, než se dostanete prostě do té božské unie, kde nebudete muset už tady ten side řešit. Vemte si, jaký je to skvělý benefit. Jo, takže my se tady bavíme o velice jako hmotném vztahu, když se bavíme o té božské unii. Jo, to není prostě nějaký nádherný vznosný termín někde, který nemá společného nic s tím jít si ráno pro čerství rohlíky. Jo, takhle to vůbec není. Takže oba partneři duše, kam vlastně je to jako táhne, proč je to tak táhne do té božské unie? Protože oni nechtějí ten vztah řešit. A proto si nadělují tyto transformační separace. Jo? A obzvláště ten muž, ten božský muž, nechce vztah řešit. Ale ani ta božská žena. Jo? Ale takhle to jako vidím. Moje sestra shodou okolností, ona je v ní se jako stělesňuje božský muž, jo. A zase nemá to nic společného, prostě je nádherná, úplně vypadá jak Julia Roberts, ale ona je božský muž, takže já prostě si od ní získávám tady tu skvělou perspektivu. Jo, ještě jako prostě ve znamení Panny, takže ta hmota, takže všechno to dává parádní smysl teďkon. Pokud jste v nějaké separaci, tak prostě tím tématem je hmota, bydlení, finance, jo. Možná i jako taková ta perspektiva té analýzy, takový to neutápět se v těch emocích, citech, ale dovolit si opravdu na to ten racionální náhled.
Jo, a nebát se, že tím jako ztrácíte tu lásku nebo že nemilujete, racionální náhled. Ano, to je taky, že jo, tématem, ale teď jsme v období býka, takže hodně je to prostě o tomhletom, jo. Materiální zajištění, finance, společné bydlení, ale vlastně i to právě to prožívání té lásky skrze své tělo, že jo. Jo, jako neopomíjení tady této oblasti, jo. A žena teda dává impuls na základě své intuice. Ona dává impuls, ona to přinese z toho neviditelného, ona dává tento impuls. A vždycky to tak potom funguje v té božské unii, nebo už i jako v partnerství duší. Tam se to jako učíte, jo, že jak to má správně fungovat vlastně ta dynamika a v čem vám bude dobře. Vydáváte impulzy nebo jako iniciujete na základě intuice nebo prostě na základě těch informací, těch věmů, těch pocitů, které jsou vlastně jako očištěné už od těch zranění, to nejsou zraněné pocity, prostě nějaký zoufalý holčičky, tohle prostě jako silná ženská intuice a žena teda vydá tento impuls a muž jí věří, jde a udělá to. Jo. Takže a ona mu zase věří v tom, že to udělá. Tam spočívá ta vzájemná důvěra. Takže že nám prostě nedělá dobře, když jako se snaží právě iniciovat v té hmotě. Jo, vlastně jako vy tam sami cítíte, že to vyhazuje zase tu chybovou hlášku error a vzniká vám nerovnováha. Pro vás je právě nejdůležitější to vnitřní nastavení, jo, aby ten muž mohl dodat v té hmotě. Jo? A když to děláme za něj, když překračujeme my to cítíme, že nejsme v energii té božské ženy. Jo? A vidíme to taky, protože to vždycky vede k nějakému rozhození rovnováhy, nějaký error, ať už jako krátkodobě, anebo potom nakonec se to všechno odkryje v té separaci, kdy prostě zjistíte, kde jste vlastně šli přes tu čáru, ale zase nevyčítejte si to, není to špatná věc, jo, je to v rámci učení. No a my, když vlastně takhle iniciujeme v té hmotě, směrem k němu, tak mu odebíráme tu kapacitu. Odebíráme kapacitu toho muže. Jo, on pak nemůže jako dodávat, že jo, my to chceme udělat všechno za něj. A řešíme příliš tu hmotu. To neznamená nezabývat se materiálními věcmi, jo. To je rozdíl, to já mluvím o něčem jiném. Jako neopomíjet hmotu, ale neiniciovat směrem k němu ve hmotě, typu zvat na rande, když si to řekneme takhle zjednodušeně, platit za něj, jo, a takhle. No, a proto vlastně ta božská žena potom se nezabývá tím, jak je její muž vědomý, jo. Pokud ano, tak tam má jenom ta žena spirituální pýchu a není to božská žena, jo, protože božská žena není vůči svému muži frustrovaná. Tomu také slouží ty separace, kdy se právě tahle ta frustrace, která vzniká zase jenom na základě našich zranění, že jo, tak božská žena není vůči svému muži frustrovaná. Zase je tam jako cítit obrovská úleva a smysl těch separací, které finálně vedou do božské unie. Jo? Takže v božské unii panuje nulová frustrace vůči němu. Zase zní to krásně, zní to lákavě, že jo? A je to možné. Protože tahle ta božská žena zná prostě jako tu mechaniku, jo? Zná ty zákonitosti. A takovýhle krásný vztah je pak božská unie. Vztah s nulovou frustrací. Ta žena všechno vynáší, všechno vlastně snáší z té
neviditelné dimenze 5D, kterou ona je strážkyní, ale ne tak, že za ním jde a řeší to s ním, ale tak, že tvoří zevnitř svou jistotou a tak skutečně přitahuje svého božského muže. To je prostě ta nejpřitažlivější energie té božské ženy. Jo? A zase říkám to prostě mm, na základě toho, co jsem poznala, na základě toho, kde vím, kde jsem tuto svoji míru překračovala. Jo? Mm, A potom to nevyhovuje ani jednomu. Nedělá to dobrotu. Jo? A vy jste frustrovaná nebo úzkostná a proto přijde tato separace, aby se to mohlo změnit. Aby vám v tom nově navázaném spojení, až budete zase spolu, aby vám v tom bylo líp. Tohle to už jsem si jednou prožila právě takto a byla jsem za to neskonale vděčná, protože bylo mi v tom úžasně. Jo, protože v té separaci prostě ono se to nestane samo. Samozřejmě jako je tam po vás vyžadována práce, která ale vy se pro ní rozhodujete, takže jako je to náročný, ale zároveň tam cítíte ten tah právě za tímhletím, zbavit se vlastně těchto nánosů, abych se v tom vztahu cítila líp a budete se v něm cítit líp, vy i on. Jo? A když, když si v té separaci říkáte, příklad nekomunikuje už třeba nějaký delší čas, myšleno třeba 2, 3 týdny, nebo nevím, jo, tak jako já si myslím, že mm, ten čas tam není podstatný, jenom ale bych si dala pozor na to opravdu, abyste si dobře rozeznali, co je ta separace a co ne. Na té karmické úrovni to nejsou transformační separace za mě. Jo? No tak když se teda teď v té separaci se svým partnerem duše, kde panuje láska, ano, je tam žhavá láska, prostě byla, je, bude. Prostě láska nezná, že jo, to je prostě nekonečná věc, neukončitelná. Když si říkáte, proč to se mnou nemůže normálně probrat? Proč se neozve? Proč si o tom nemůžeme normálně promluvit? Jo, takovýhle myšlenky tam můžete mít. No tak je to proto, že si neuvědomujete svou velkou úlohu v jeho životě. Jste jeho žena. Prostě jako nejzásadnější člověk v životě muže. Ano, samozřejmě maminka. Neubírám roli maminkám, jo, ale pro kluka je nejdůležitější maminka na světě. Pro muže je nejdůležitější jeho žena. A když vlastně se to tak to říkáte, tak to vlastně jako schazujete ten význam té separace. Jo, připravujete se o ten její potenciál, protože vy si neuvědomujete svou velkou úlohu v jeho životě. Neuvědomujete si taky, že vy jste ten jeho největší trigger. Ale nádherný trigger. A stejně jako on pro vás. On je taky pro vás ten největší trigger, ten největší vytahovač těch strachů, zranění, všeho. Jo? Takže navzájem, protože je mezi vámi tato láska, takto silná láska, tak sama o sobě tato láska je ten největší trigger, to znamená, že to působí i vůči jeden druhému navzájem. Jo? Takže na závěr, vaším úkolem, co je potom výsledkem té separace, jak jsme si taky řekli, že je to takové to už vím, já už vím, takže je získat tu jistotu uvnitř.
Být si jistá sebou rovná se být si jistá jím, protože on je vy. Eh, Například nabídete jistotu, on je můj muž. Nebo chci se svým mužem bydlet. Eh, Chci si ho vzít za muže. Jo. A tam to potom právě nedosazujeme do toho konkrétního muže, ale ano, vy už tady potom v těch finálních separacích jako nabýváte možná právě i více tady této jistoty, prostě se vám to jako odkryje plně zevnitř, ano, on je můj muž a vím to se stejnou jistotou, jako například moje sestra je moje sestra, tak vím, že on je můj muž, jo. Umožnili jste si navzájem zdolat ty největší lekce, protože vaše duše to spolu chtějí zdolat a poznáte tam, že si ubližujete zase sami sobě a jeden druhému navzájem tím dětským chováním, které vznikla na základě těch strachů, jo, a že jo, prostě nějakého zranění v dětství, z nějaký strach, takže proto zase separace úžasná věc. A my chceme všechno toto pryč, aby jsme do té božské unie mohli vstoupit, aby jsme byli očištění, aby ten vztah byl v pohodě, láskyplný, bez bolesti, bez toxicity hlavně. Jo, protože všechno vlastně na základě tady těch zranění a těch strachů, to chování je toxický naše prostě, že jo. Jsme úzkostní, strašně na něm nějak jako visíme, když třeba jenom energeticky, takže chceme všechno tohleto pryč, chceme vztah s nulovou toxicitou, v naprosté transparentnosti k sobě samé, rovná se i k druhému, jo. A pak vlastně nebudete mít jako potřebu s ním cokoliv probírat, ale není to ve smyslu, že nebudete spolu komunikovat nebo tak, ale bude tam jako větší procento toho, mm, to, jako více toho spolužití, více vlastně jako užívání si té lásky a méně toho řešení. Jo? Takže nebudete mít potřebu cokoliv s ním probírat ve smyslu, půjdu za ním a potřebuju to s ním probrat, protože potřebuju získat to ujištění a potřebuju vědět, jak to má on. Protože vy už jako splynete v jedno, takže všechno tak, jak to máte vy, tak to má on. Jo? Takže to tam vlastně jako se eliminuje, toto klesá. Já už nepotřebuji vědět, jak to má on. Ne, protože bych ho nemilovala, ne, protože bych ho nerespektovala, ne, protože by mě to nezajímalo, ale protože vím, že on je já. A takže jak to mám já, tak to, že jo, tak prostě pokud on je můj muž, tak já odpadá tam prostě spousta takovýchhle témat jako k řešení, jo. A v tom spočívá právě ta extrémita toho zrcadlení, že tam je tahle ta dokonalá přesnost. Mm, Není to už právě takové to ve smyslu, co mi to zrcadlí, ale o tom, co si nesu v sobě v naprosté pravdě k sobě samé. Jo? Tak pak.